fungujete. Jo. Dobrý den, dobré dopoledne. Já děkuji organizátorům za pozvání. Jsem už 26 let v civilu, koukám na auditorium, někteří z vás ještě nebyli na světě, když jsem sám mladý odcházel, takže to už je opravdu dávno. Jenom doplnění předchozímu řečníkovi, ten pacient s otravou se přežil a přežil do propuštění domů. Měl vázovou pomocí 12, maminka se o něj tak starala, takže nebylo to tak špatný, bylo to dobrý. Ten tis zafungoval. Náhradní rozkroky a krev pro ty budou v resuscitaci u chirurgických pacientů. Já jsem to způsobil jednoznačně auditorium, to znamená vojákům nebo vojenským zdravotníkům. A budu se zabývat na hlavně krvácení, protože náhradní rozkroky u těchto pacientů de facto vymizely ze svůj indikace a nemusí se ani tak používat. Uvodil bych to tímto obrázkem, samozřejmě asi znáte Basila Pruta ze San Antonia, který letos se pomyslím zemřel ve věku 89 let, byl to jeden, nebo je to jeden z nestorů tekutinu resuscitace a vůbec vývoje v rámci válečných konfliktů. Jeho hlavní doménou posledních let byla resuscitace popálených pacientů, nicméně svůj background získal ve vietnamské válce, kde byl velmi úspěšným, i potom následně velmi úspěšným chirurgem a pokračoval v propagaci té resuscitace závažně poraněných pacientů i následně v civilním sektoru. Čili tohle je věc, která přichází jednoznačně z armády. A to, co je pravda, je, že po každé válce, když jenom tím od první situují, se došlo k závěru, že nejlepší tekutinou pro resuscitací u závažně poraněných pacientů je krev. Po každý válce se to opustilo. Zdá se, že po konfliktech v Iráku a v Afghánistánu to snad už nenastane a snad už konečně po 100 letech od těch zásadních pokusů zůstaneme u toho, to znamená aktivovat podávání krve nebo transfuzních přípravků u všech závažně poraněných pacientů, ať už mají trauma penetrující nebo tubí. To, že to není jenom doplnění objemu, že to je samozřejmě chirurgická záležitost, je zcela na snadě. Nicméně já se budu snažit se orientovat pouze na tu stránku nechirurgickou, protože když si představíte, tady to je skutečná zpráva z tisku, už je stará 12 let, možná si nenápadně vzpomenete, o jakého pacienta se jedná, byl poměrně známý, tak zemřel po 5-hodinové operaci. A otázka je, jestli to právě proto, že tyto pacienti jsou velmi křehcí, potřebují zcela minimální zásahy, jak při nemocniční péči, tak potom na operačním sále zásadně kooperace celého týmu. Zase se vrátím zpátky k armádě. Tohle je návod amerického námořnictva na to, jak udržet plavidlo na vodě v rámci jeho poškození a dotáhnout do ruku. A když to převezmeme právě do té medicíny, tak jednoznačně potřebujeme týmovou práci a jednoznačně jasnýho lídra toho týmu. Není to demokracie, to je tvrdá diktatura, která musí vládnout v rámci celé péče od toho pacienta, protože tak máme jedině šanci toho pacienta přetáhnout do toho bloku, to znamená do nemocnice na jibku a nějakým způsobem ho vystavit. Pokud už jste někdy na nějakými přednášce byli, tak tohle je tabulka, která se vám určitě už nelíbí, ale zase pochází z armádního prostředí, je to z prostředí okupovaného území Itálie v druhé světové válce americkou armádou. A je to osud pacientů, kteří byli poraněni a vozili americké armády civilisti a byli odvezeni do místní nemocnice, kde byla poskytnuta pouze ošetřovatelská péče. To je, že je položili do postele a nic víc. A oni sledovali, za jak dlouho ti pacienti zemřeli. Pokud měli takový systolický tlak, jaká byla pravděpodobnost smrti a hlavně jak dlouho to trvalo. A když si to převedete do klasického polytraumatu, kdy máme systolu kolem 75-80, tak ten pacient má před sebou efektivně 3 hodiny, 2,5 až 3 hodiny času, než zemře, pokud se nebude nic dít. Čili ten čas, jak už bylo toho, jak mám všetkým řečeno, je zcela kruciální a musí to být opravdu organizovaná péče od toho pacienta. Chirurgii se zabývat nebudeme. Pro nás je důležitá damage control, resuscitace, to znamená opravdu to zásadní, co pro toho pacienta musíme udělat. Krásce mikrocirkulace vědecké obrázky.
To, co se stane s tím pacientem, generální odpověď na 20 dní, že stáhne mikrocirkulaci, klasický obrázek plenýho šokovaného pacienta, a my, aby jsme mu pomohli, musíme adekvátně resuscitovat. To znamená takzvaný hemostatický čip, se budu zabývat tak, aby poškození, sekundární poškození toho organismu došlo co nejméně, protože tady máme ukázku toho, kde se odehrává na té mikrocirkulaci, co tam vlastně děje. Dochází k mikrotrombotizaci, k spotřebování koagulačních faktorů a k zahájení ty klasické traumatické koagulopatie, a to je ten cíl, který je pro nás, a to, co musíme s tím pacientem udělat, je zabránit prohloubení ty koagulopatie a nějakým způsobem ho z toho vytáhnout. Protože to, co se stane v rámci úrazu, to se stane, s tím se musíme poradit. Ale to, kde tomu napomáháme my, to je tady takový tý části. To znamená, dáváme, pokud možno nedáváme, náhradní roztoky, čímž rozloubujeme vedoucí toho pacienta, neaktivně zahříváme nebo nezahříváme a tak dále. Čili to jsou všechno věci, které k tomu, s tím souvisí a které potom jsou zodpovědní za to, jak ten pacient dopadne. A je to opravdu už rozkoumaný celkem podrobně a dlouho, prostě je potřeba s tomu věnovat, protože taková koagulopatie je poměrně častá a je zásadním rizikovým faktorem pro úmrtí toho pacienta. Jak je incidenčně na tom, je tady na tom grafu, či když se znamená klasický politrauma, tak kolem těch 40% opravdu politrauma, tak už mají nastartovanou koagulopatii a není proto potřeba čekat na nějaký sofistikovaný měřící metody, aby se mohli si udůvodnit to, proč těch pacientů začneme podávat transfuzní přípravky. Že to má vliv i na letalitu, je ukázáno tady, to znamená, že pokud ten pacient má rozvinutou koagulopatii, tak má dvakrát vyšší pravděpodobnost než stejně poraněný pacient, pokud tu koagulopatii nemá, respektive pokud se nám ji podaří zvrátit. Závěr téhle práce bylo, že to je nezávislé na poraných tekutinách před nemocniční péči, nicméně, když se podíváme na ty čísla, 700 ml, respektive 1 litr tekutin před nemocniční péči, v současné době je opravdu strašně moc a de facto už to není ani lege artis postum. To, že ta koagulopatie se rozvíjí na závislosti na tom, jak ten pacient má skladbu praní, je taky celkem zřejmý, a když se vezmete klasický politrauma hlava hrudní končetiny, tak se dostaneme opravdu na 50% incidenci té koagulopatie, čili zase velmi častý problém a nemusím čekat na žádný měřící metody. Jak to zjistit, nebo predikovat se nemocniční péči, velmi jednoduše. Jestliže ten pacient je v šokovém stavu, tak je prakticky jasný, že u něj se nějakým způsobem, nějaký míře ta koagulopatie rozvíje. Co dělá před nemocniční péči? Jednoznačně hemostáza. Nemá cenu vůbec řešit nic jiného, prostě hlavně hemostáza. Jak ta zevní, to znamená tamponáda v krvácející rány na prvním místě, následně nasazení turniketu u těch kompresibilních krvácení, to znamená traumatických amputací nebo sebeamputací končetin, je to jednoznačný, ten život to zachraňuje. Co dělat dál u zavřených koření? Jednoznačně nasazovat páremní pás, nasazovat trakční hlavu. Zatímco ten páremní pás je otázka civilního sektoru, jak byl zavedený do praxe, tady je jenom ukázka zase toho, jak to funguje zlomy na pánve bez pásu, s pásem, a ta redukce toho vnitřního objemu, to znamená redukce objemu, kam ten pacient může zakrvácet, je téměř litr. To znamená, když ten pás nasadím, tak zapříčiním to, že ten pacient nemusí ztratit litr krve, samozřejmě v tým ideálním případě, když by ten pás neměl. To, co je, zase pochází hodně z války, tady je jenom ukázka to, jak vypadá pacient, který vykrvácí pánem. Jsou obrovské krevní ztráty do glutárního svalstva, do retroperitona, do malý pánve. Čili tohle je ten patologický obrázek pacienta se zlomenou pánví. Čili není to ten cákan z krevera na podlahu, který víme, je to to vnitřní krvácení, který není sice tak krutký, nicméně se rozvíjí a pokračuje, a proto je nutný na tom pracovat. Další věc je opomíjenou fixace zlomení dlouhých kostí, konkrétně stehenní kosti. Známá věc už od 19. století, klasická Thomasova dláha ve svým originále, tak jak je vymyslel Thomas 19. století, původně samozřejmě na degenerativní onemocnění kyčle, nicméně zjistil, že to funguje i na zlomení stehenní kosti. A tahle dláha se dostala do osvěty v průběhu první světové války, kdy
ty americké chirurgické jednotky, které nastoupily v roce 1917, tak začaly mandatorně používat pro všechny vojáky, kteří měli otevřenou povrnění sehení kosti, tak začali tuhle sundu používat. Hrozně dneska nepředstavitelných 80% vojáků s otevřenou povrnění sehení kosti v rámci boje zemřelo. 80%. Po aplikaci týhlecí dlahy došlo k redukci úmrtí na 20%. Jenom taková jednoduchá mechanická pomůcka dokázala v dobách samozřejmě bez antibiotik a jediný dostat náhradní byl fyziologický, tak dokázala zredukovat smrt z 80 na 20%. Čili historicky prokázáno, že to opravdu funguje a má to smysl nasadit. Podstatně je to, že rychlý transfer do adekvátního prostředí a náhradní roztoky, pokud možno u penetrujících traumat, nepodávat prakticky žádný. Samozřejmě podání krve nebo transfuzních přípravků je s velkou výhodou, nicméně v prostředí České republiky v tuhle chvíli to není k dispozici. Samozřejmě pomíním studii, která probíhá tady v Hradci Králové, kdy to máme k dispozici v rámci letecký, ale tam v současné době v České republice není také v dispozici. Tady jenom zase trošku historický exkurs. Ta poslední studie je stará už přes 20 let a je to studie právě z Houstonu, která prokázala, že podávat tekutiny před nemocniční péči penetrujících traumat je pro ty pacienty špatný a je tam výrazný nárůst incidence smrti. To znamená, skutečně u penetrujícího traumatu druhu nemá smysl před nemocniční péči náhradní ostatky podávat. Naproti tomu u tupých traumat tam zase prokázáno, že jestliže ten pacient má systolický tlak 90 a má nějakou hypotenzi, tak podání maximálně 5000 ml krystalinního stoku vede k daleko lepší prognóze. A zajímavé je, že u pacientů, kteří nejsou šokováni, jsou zranění a jejich podávání krystalinního stoku před nemocniční péči, tak to pro ně má zase efekt špatný. Neříkám, že to zvyšuje razantně úmrtnost, nicméně je to, roztok je léčivo. Když podávám léčivo člověku, který ho nepotřebuje, musím vždycky počítat s tím, že to může mít negativní důsledek pro toho člověka. Že to funguje, to je recentní věc, kterou dělá americká armáda, tak to je právě s Iráku a Afganistánu. Jednoznačně, co potvrdili a co funguje v rámci přednemocniční péče, respektive v rámci uzoru, tak je používání turniketu, používání krevních transfuzí a rychlej transport do místa adekvátního chirurgického ošetření. Ten transport by se měl odehrát do 60 minut. Samozřejmě ty zkušenosti byly získávány postupně. Původně v Afganistánu, když se přišel do Iráku, tak tam byl dost velký rozdíl v úmrtnosti vojáků v neprospěch těch iráckých jednotek, těch jednotek v Iráku. A když si udělali krátký rozbor, zjistili, že v Iráku zbytečně dlouho trvá transport. Proto samozřejmě vojenským způsobem nařídili, že se transport zkrátí a v momentě, kdy stáhli ten transport, tak ty výsledky byly naprosto rovnocenné. Čili zase armádní prostředí nebo válečné prostředí nám poskytlo dostatek důkazů na to, že opravdu rychlej transport a zástava krvácení před nemocniční péči je dostatečná péče o tyhle pacienty. Jaký jsou teda základy jedinečního kontrolu resuscitace, už jsem to naznačil. Malý, nebo pokud možná žádný, na množství náhradních roztoků a na startování krevních transfuzí, ideálně v tom poměru jedna k jedné, to znamená dávat celou složku krve. Samozřejmě v současnosti v České republice nemám zprávy, nemáme k dispozici plnou krev, ale je to otázka jenom technologická a organizační práce dárců a věřím tomu, že do konce tohoto roku nebo příštího se nám podaří vrací tohle z toho dořešit. Je to opravdu jenom, jsou to jiný sety a je to specifická skupina dárců, legislativně tomu vůbec nic nebrání, takže je to jenom čistě o organizaci. Ten exacil mám moc vzniká, protože k tomu se, když jsem už vám teda, když se k tomu vyjádřím, tak se k tomu vyjádřím potom závěru té přednášky. Jakým způsobem to správně nastartovat, jakým způsobem říct,
že ten pacient potřebuje transfuzi, jednoznačně je to na základě expertního odhadu krevní ztráty, což jsou věci, které jsou samozřejmě známy vždycky ze školy, to víme, že do pánu se ztratí 2 litry, dostane na litr a tak dále. Ale ono to jsou drobnosti, které se vždycky sčítají. Když máte jedno žebro 100 ml, 150 ml a máte stereovku z žeber, tak už jsme na litru krevní ztráty, která není v zásadě moc vidět. Ale co to způsobuje? Pacient krvácí do hrudní stěny, do svalu. Svaly obsahují velký množství tkáňového faktoru a ten iniciuje právě úkon zruční koagulopatii. Proto třeba izolovaný poranění mozku může taky způsobit úkon zruční koagulopatii, protože v rámci mozku máme hematoencefalickou bariéru, takže se mozku de facto nikdy nedotkne. V momentě, kdy dojde k jejímu porušení, to znamená lacerace, kontuze mozku, zlomenina, suturální, suprachmoniální krvácení, dojde přímo kontaktu krve s mozkem, který zase obsahuje velký množství tkáňového faktoru a zase se nastartuje taková koagulopatie. Čili když si tohle co dáme dohromady, ti pacienti skutečně můžou poměrně v tichosti krvácet dovnitř a poměrně rychle se u nich rozvíje ta koagulopatie. Nemusíme k tomu mít v rámci nemocniční péče žádný velký vymoženosti, stačí obyčejně jeden hrudník máme udělání ultrazvuku ve FAST protokolu. A jestliže nutně břiště zjistíme volnou tekutinu ve dvou prostorech, respektive ve dvou a více prostorech, tak zcela jistě můžeme říct, že ten pacient má 1,5 litrovou krevní ztrátu do nutiny břiště, což se zřejmě zcela jistě nedá odhadnout, ale tohle je jenom exaktní. Čili je možný postupovat ve skrve? Základní otázka, jistě ano, ale vždycky je to při malé krevní ztrátě do 1 litru, což je opravdu malá krevní ztráta pro člověka, a nemá ten člověk pokračující krvácení. V tom případě postačí samozřejmě, pokud je schopný, tak aby se pořád napil. Nicméně infuze krystalů zahřátých je naprosto dostatečná péče pro tohle pacienta. Pokud tu ztrátu máme mezi litrem dvěma, tam už samozřejmě si test transfuzí objedeme, ať už jsou na to názory intenzivisti do jakýkoliv, tak v té akutní péči zcela jistě se musíme odhodlat k udání transfuze. V tomhle případě většinou postačuje transfuze erytrocytů, tu plazmu je docela dobrý zvážit, protože má všechny možné nežádoucí účinky, potenciálně ta plazma, pokud se podá v malém množství, zase celkem bylo propátraný, že to je v rámci morbidity, ne letality těch pacientů, letality to v žádném případě nezvyšuje. No a pokud už se dostává právě do té fáze, že ten pacient má velkou závažnou krevní ztrátu, jistě nastupuje už právě ta situace aktivace masivního transfuzního protokolu. Bez jakýchkoliv firmních názorů a prezentací a tak dále, prostě člověk krvácí krev, potřebuje krev. Ne jednu jedinou složku, byť ve vysoké koncentraci, potřebuje krev. Pokud možno, snažit se o minimalizaci těch náhradních roztoků, ale samozřejmě je to otázka, v jakých podmínkách se nacházíme. Pokud potřebujeme udržovat perfuzní tlak na místě, jsou katecholaminy do té doby, než nám dorazí ty transfuzní přípravky, ale všechno jde ruku v ruce s tím, že je na místě chirurgický tým, který v tuhle chvíli už zastavuje krvácení nějakým způsobem to, co ten pacient potřebuje. To, že ty náhradní roztoky nemají, no, taky jakoby volnost je tady na poslední práce, která šla na lidi, je to velký shrnutí závažných poranění, končetinových závažných poranění a přístup toho, že těm pacientům budeme dávat velký množství náhradních roztoků, konkrétně krystalovinů. Bylo tam velmi razantně prokázáno, že u těch pacientů dochází k vysoké incidenci nutnosti amputace těch končetin. To znamená opravdu u pacienta, který krvácí, na prvním místě zastavit krvácení a na druhém místě respektive ruku v ruce s tím tekutinová resuscitace transfuzními přípravky. Nemá v tuhle chvíli opravdu nic smysl. Jak se aktivuje, kdo aktivuje většinou vedoucí traumatýmu, třeba ten leadership je tam naprosto jasný a je nutný se toho držet. A jak to predikovat nemocnici zcela jednoznačně, tak jako před nemocniční péči, šokový index, který má podpořený už tím ultrazvukovým vyšetřením nebo nějakou regionovou analýzou hrudníku nebo páhle,
Tak zcela jednoznačně si to můžu osporovat velmi rychle. Pokud se ty číselní hodnoty jsou tady, ale zase velmi rychle zjistím akci, velmi rychle zjistím tlak. Všechny ostatní jsou laboratorní hodnoty, které vždycky tak trochu trvají. Ale pokud ten člověk k tomu všemu má i hypotermii, tak prakticky jasný, že dojde nebo dochází k rozvoji koagulopatie a ty transfuzní přípravky pokračuje. Těch studií na to, jestli 90 nebo 110 gramů hemoglobinu si dostatečně integruje spousta, a jestli to jenom vypíchnu, nemá cenu se k tomu nějakým způsobem vyjadřovat, protože to číslo na začátku není vůbec podstatný. Jestliže mám pacienta, který je aktivně krvácející, potřebuje prostě kromě chirurgie i transfuzní přípravky. Že to potřebuje rychle, tady na té studii prokázáno, prostě musím dostatečně rychle a v dostatečných poměrech, to znamená jednak u jedný těm pacientům ty transfuzní přípravky dodat. Tohle to je, byla jenom observační studie, nicméně ta další, která na to navazovala, celá jednoznačně procházela, že ten poměr jednak u jedný snižuje u těch pacientů letalitu a je proto nutný se toho trošku dogmaticky držet. Ty první výsledky přicházely právě z Jáku Afganistánu, kde byla výhoda plný krve, ale následně to bylo prokázáno i v civilním sektoru. A to, co je důležité si uvědomit, že ten masivní transfuzní protokol sám o sobě vede k ušetření transfuzních přípravků. A to právě proto, že ho aktivuju včas, že to aktivuju v patřičním poměru a tím dojde opravdu k razantní úspoře transfuzních přípravků. Tady je ukázka zase z těch válečných operací, že jednoznačně během let došlo k snížení spotřeby krystalovinu, naopak navýšení k počtu transfuzí v rámci těch chirurgických zákroků nebo ošetření těch pacientů. Takže to jsou věci, které opravdu jsou teď v recentních těch 16 letech prokázané a opravdu fungují, čili není důvod se jich nedržet. Dostávám se k těm transfuzním přípravku masovou, já jsem do tří do rána byl nasále, tak teď mám mozek vymazaný. Krevní deriváty, to znamená, je nutný si k tomu ty krevní deriváty připojit, ale nesmí to být prvo pod a jedinej pod ty resuscitace pacienta. Fibrinogen je super záležitost, ale ne samotný. V kombinaci s transfuzníma přípravkama zcela jistě, protože zase tadyhle práce lékařů staly, která prokazuje, že u těch nejzávažnějších traumat ta hladina fibrinogenu je poměrně nízká a zase by bylo chybou čekat na laboratorní potvrzení té hodnoty nízké. To, že to máme zavedeno a že je potřeba v tom ta organizace, to jenom chci tady dokumentovat, samozřejmě používáme transfuzní přípravky a krevní deriváty standardně, jak jsou k dispozici. To, co máme k dispozici, je i autotransfuze, kterou aktivně využíváme hlavně v rámci poranění hrudníků, kdy opravdu všechno, co z toho pacienta vyjede hrudní drén, tak uvracíme. A to je moje zkušenost s plnou krví, plnou teplou čerstvou krví. Je to vynikající resuscitační prostředek a ti pacienti na tom skutečně rozkvětou, pokud se jim to hnedka vrátí zpátky. Čili aktivovaný transfuzní protokol vypadá takhle, na jednak u jedný a pokračujeme dál, pokud je to potřeba. 4 gramy fibrinogenu jako doplněk a ten exacil je otázka. Ta masáž, která proběhla od minulého týdne, myslím, že 16. vyšla ta studie Kreštři, tak je docela zajímavá. Já se v tom exacilu asi snad doufám trošku orientuju. Myslíte si, že tenhle pacient dostal exacil? Kdo si to myslí, že dostal? Dostal ho. A kdo si myslí, že měl turniket? Neměl. To je ten problém. Zase vznikne nějaký zázračný lék, není tak zázračný. Hrozně moc se orientujeme na nejnovější poznatky a musíme to dát. A jsme v situaci, kdo nedá exacil, nebo to
místě musí být vždycky hypostáza a adekvátní postupy, pak se můžeme bavit dál. Ten humus kolem toho samozřejmě, jak asi všichni víte, nastal kolem studie Kežva, která byla obrovská, randomizovaná, obsahovala přes 20 000 pacientů, která prokázala snížení úmrtnosti u úrazových pacientů po podání exacilu. Nicméně, to, co je podstatný, je vždycky napsáno uvnitř těch studií. Nemůžeme číst jenom abstrakty, musí se to číst celý a komplexně, včetně všech editoriálů. A důležité je, že u těch pacientů to vedlo poklesu úmrtnosti, ale de facto to bylo trošku tím, že ti pacienti měli větší šanci se dočkat transfuze, větší šanci se dočkat adekvátního chirurgického ošetření. Když si představíme na druhou stranu, v jakých zemích ta studie probíhala mimo jiný, Bangladeš, Pakistán, africké země, já nevím, máme péči zdravotní jako v těchto zemích, já mám pocit, že máme daleko lepší. A jestli pacient má 6 hodin do nemocnice, kde mu bude poskytnuta adekvátní chirurgická péče, pak je exacil jistě na místě. Ale jestliže jsme do 60 minut v nemocnici, opravdu na to není jediný legitimní důvod dávat mandatorně. A hovořím se zkušeností lékaře, jak přednemocniční péči, tak i lékaře operujícího tyhle pacienty. Je to jenom tady, to je víc, nemá se to komentovat. Prostě, když se máte ten rozdíl v té úmrtnosti je opravdu nicotný. A kdyby nebylo těch pacientů 20 000, tak ta studie vyjde 0-0, prostě nemá to smysl. Čili podstatný si uvědomit, že jenom ta velikost studie jenom díky tomu se dosáhlo toho, že tam je statisticky významný úmrtí. Pacienti si uvědomit, že jenom 50% lidí vyžadovalo operaci, anebo 50% z nich potřebovalo transfuzi. Takže opravdu tenhle pacient potřebuje exacil. Každý, který je poraněný a vlastně nepotřebuje operovat, nepotřebuje transfuzi. Není to trochu jako blbost? Když si to vezmeme do armádního prostředí, tuhle studii samozřejmě znáte, je dobře designována, Waltona Rasmussena, ale je retrospektivní. Jo, je to zase z válečných operací. A vidíte, ta studie obsahovala 196 pacientů, který nedostali exacil, 125, který dostali exacil, v rámci toho, že měli závažný krvácení. Nicméně, zase, když se do toho člověk začne, to zásadní, co tam je skryto na volném skvělu, to je přiznaný, je, že ten exacil, teď ruku na srdce, víte přesně, jak se má exacil podávat. Kdo z vás to ví? Já nebudu vás zkoušet, jo? Ten jeden gram se má podat v 10-minutové infuzi. Zásadní komplikace rychlého podání exacilu, je hypotenze. Čili ti autoři se vracili k tomu, byl těm pacientům podán adekvátně ten exacil, nebo jim byl podán neadekvátně, a na základě toho, že byly v hypotenzi větší, než by měly být, tak jim byla věnována v úzovkách větší pozornost. Tohle je taková přidaná hodnota, jo? Opravdu ten exacil zachraňuje. Já o tom nejsem úplně přesvědčený. To, co ale způsobuje 100%, je vyšší procento oblicních embolí, to je zaručené u těch úrazových pacientů. Takže tohle je jeho negativní účinek. V civilním sektoru naopak zase jsou poměrně cenní studie, které ne úplně přesně potvrdili, respektive vyvrátili to, že by ten exacil ty pacienty zachraňoval. A to se vrací k tomu, ty studii Kežva. Dobře organizovaný a propracovaný trauma systém prostě nepotřebuje exacil mandatorně. Je to vyselektovaná skupina pacientů. Čili můj názor je takový, že jestliže vám nefunguje systém, jestliže máte péči jako v Bangladeši, pak je možný těm pacientům podávat všech exacil. Osobně si myslím, že v České republice proto není moc místo. Ale je to můj názor a nikomu ho v žádný případě neodmítám. Tady je zase další studie. A to, co šlo jenom lidé, nebo předmělo lidé, tak než tři studie. A to studie, která se zabývá podání exacilu pacientů s izolovaným poraněním hlavy, který měli Glasgow Coma Scale 12 a nižší, anebo který měli prokázaný krvácení do
mozku nebo do dutiny chlební. Ta studie pro mě ztratila důvěryhodnost už v lednu, protože pravůvodníci bylo nabrat 10 000 pacientů. Když jich bylo 10 000, tak autoři vyhlásili, ještě chceme další 3 000. Otázka proč? No, protože nám to nevychází. Potřebujeme větší počet pacientů, potřebujeme větší sílu statistickou, tak aby to šlo. Byla to studie, která měla teda asi 12 000 nakonec zařazených pacientů. Byla organizována ve spoustě zemí. V Evropě se účastnilo, pokud je pouze Velká Británie. Ze Spojených států jsou vůbec účastněny a zase byly to země, které nemají úplně rozvinutý systém. A když ze 12 000 zařazených pacientů bylo 4,5 000 z Bangladeše, tak zase je to otázka opravdu validity té studie. A to, co mě zarazilo úplně nejvíc, je třetina těch pacientů de facto mělo glázovku na skvěl 12, 13, 14 a 15. Opravdu to je pacient, který potřebuje exacil, jako komu obyčejná komoce mozková. Dá ten exacil? Jo, jen protože ten člověk se pochůl do hlavy, je zmatený. To přeci nemá logiku, jako. A víc se to vymyká ISPC, vymykačním kriterii pro podání exacilu. Čili je to zase nazváženo, jakým způsobem k tomu přistupovat. Čili když bych to vzal, pro jaký pacienty se ten exacil hodí, pokud opravdu vyselektujeme všechny možné indikace, kontraindikace, tak jednoznačně je to pro šokovaný, těžce šokovaný pacienty, který mají středně těžké poranění hlavy, nebo penetrující poranění mozku. Tam to není diskuze, to jsou zase specifické případy. Hlavně bych to měl mít potvrzený tu hyperfibrinolýzu nějakým způsobem, to znamená vyskoelastickou metodou, 100% musíme to podat do 3 hodin po úrazu, aby to vůbec mělo smysl. A vždy bych měl mít prokázaný krvácení. Protože to dává pacientovi, který nekrvácí, no, jestliže nekrvácí, tak nemá jistě nějaký krevní sraženiny, koagula, tím pádem nemá ani fibrinolýzu, a tím pádem nemá ani hyperfibrinolýzu, pro kterou je to indikovaný. Znamená, to jsou věci, které je dobrý si uvědomit a už jsem nechtěl zabíhat do podrobností. Protože patofyziologicky máme ještě nějaký jiný skupiny pacientů, který hyperfibrinolýzu sice mají, ale často se jim zvrátí. To znamená, u nich má ten exacel 100% negativní účinek na ten další stav. A tohle se opravdu naprosto recentní z minulého týdne. Se podíváte současné poznatky, jakým způsobem léčit závažně poranění pacienty. Vždycky na prvním místě pasivní transfuzní protokol. A podívejte se, kde to je. Zvažte exacil tady až úplně na konci. Jo? A je to po nějakým tromboplastografickým vyšetření. To znamená, je to opravdu nazváženo. A já si myslím, že ostatně je nebláznit. Jak už říkal, myslím, že to byl Einstein. Nebuďte první, kdo zavádí novinky. A zároveň nebudete poslední, který ty pověřené postupy zavede. Je to strašně čerstvý ten exacil upravovat hlavy a ty důkazy proto jsou opravdu pro mě hodně vágní. Čili když to shrnu, jednoznačně ta péče je v rámci logistiky, ať už přednemocniční nebo nemocniční péče, rozpoznat to krvácení adekvátně, nahradit tu ztrátu, kterou jsem si odhadnul, nedávat pokud možno samozřejmě, nedávat náhradní roztoky a v ruku v ruce si chirurgickým zákrokem zaktivovat pasivní transfuzní protokol. Jestli k tomu dáte exacil nebo ne, už nechávám čistě na vašem uvážení. Já osobně ho dávat nebudu a nedávám. Děkuju vám za pozornost. Už jsou s tím nějaké zkušenosti a výsledky? Jsou, moc už začali jsme loni v červnu.
Doktor Polder, respektive plukovník Polder, byl první lékař, který tu plazmu a krev podal u prvního pacienta teda. V současnosti máme, myslím, že 41 pacientů, který to bylo podáno. Jako ty prvotní výsledky, co jsou samozřejmě na malém počtu, jsou jednoznačně ku prospěchu těch pacientů. Když máme historickou kohortu u stejné populace bez podání těch transfuzních přípravků při nemocniční péči a vychází to v tuhle chvíli dobře. Samozřejmě baví se o tom, že bychom dosáhli v rámci toho systému redukce letality. Je asi otazníkem, protože jsme na Zemi stáhli letality už před 13 rokama při začátku toho masivního transfuzního protokolu v nemocnici, takže tady hledat jakoby, v tomhle prostředí benefit. Jako myslím, že letality bude problém, ale pro ty pacienty jako morbidně to má pro ně jednoznačný efekt. Dokázal byste si všechno máte neštěstí představit, že by například matka a dítě se schopnou krevní skupinou fungovala na principu chodící krevní banky v rámci civilní přednemocniční péče? No, trošku bych si to představit dokázal, ale otázka je organizace, že jestliže budu mít reálně hromadně štěstí 30 lidí, jakým způsobem dosáhneme toho krevního převodu toho člověka. Samozřejmě můžeme to udělat čistě historicky tak, jak to bylo. To znamená, jen osudu položíme vejš, druhou níž, zavedeme jim žilní linku a bude se to normálně hydrostaticky tlakem přikapávat, ale realita si myslím, že by byla hodně špatná, hlavně v rámci České republiky a dostupnosti transfuzních přípravků v tom nevidím úplně. Další otázka, nevím, jestli to trošku nakous. Záchranka Královéhradecká používala turnikety, po případě útrozvukové přetření na... Ve všech vozech a vrtulníků jsou k dispozici turniket, jednotný čísle, je k dispozici turniket, že ano, používají se útrozvuk je k dispozici v RVčku, v Hradci a ve vrtulníku, nevím, v Kraji Michale, není útrozvuk. Jenom v těch dvou prostředcích a osobně útrazu používám pouze v rámci deletrovací resuscitace, v rámci rozhodnutí, jestli ukončit, neukončit, to jestli si tam je tam ponáhle srdeční, které samozřejmě v rámci resuscitace neřešitelná před nemocniční péči. Jinak rutině, teda rozhodně se nepoužívá na detekci krvácení. Prostě to bereme jako metodu zbytnou. Vy jste zmiňoval French frozen plazmu a některá zdravotnická zařízení pro vaši osoby, že jsou tzv. Plazma free. Jaká je medicín plazma ve srovnání s krvními deriváty v základě OTEMu? No, to samozřejmě jenom plazem by podával po OTEM vyšetření, kde není prokázaná koagulopatie, respektive potřeba plazmy, tak by jenom plazem podával tu plazmu. Nutně si uvědomit a nastavit si vždycky ty časové podmínky. To znamená, jestli bavíme se asi o 5% pacientů úrazových, tak opravdu těch těžce poraněných. A u těžce poraněného pacienta, který má vykrváceno 2 litry do hrudníku, nepodat plazmu, já nevím, no, prostě takhle, evidence-based, ty plasma-free protokoly, prostě ta není. Když se podíváte na studie, které prokazují výhodu resuscitace fibrinogenem versus plazma, tak jsou poměrně zajímavé. A sice to, že třeba ten pacient, než dostane fibrinogen nebo než dostane plazmu, tak už má v sobě 2,5 tisíce mililitrů krystaloidů a co je vůbec super, litr koloidů. Jako, to jsou všechny studie, co francouzský, rakouský. Já to nezatracuju, ale na druhou stranu, když si představíme schéma kaskády koagulační, která dobře v tom bazálním principu má nějakých 13 stájecích faktorů, ale v tom globálně je to kolem asi 560 látek, které se na tom hrstom podílejí, a my si vybereme jednu, jo, máte hvězdnou oblohu a my si vybereme jednu hvězdičku, který si myslíme, že je ta nejlepší. Tak v tomhle případě je to stejný, ta plazma postihne celou tu hvězdokupu, nejenom tu jednu jedinou věc. Jo. A znovu se vracíme k tomu, musím k tomu mít indikaci. Já nejsem blázen, který dá člověku se zlomeným stehnem plazmu, jenom protože má zlomený stehno, to je nesmysl, ale ten druh se bude dávat i fibrinogen. Prostě ten člověk musí mít váhu na té noze, než se dostane na sál a na sále to nějakým způsobem ošetřit.
je to neustále cesta kolem, jako je to léčivo a vždycky musím zvážit. Tak, když byste porovnal plnou krev s deriváty vlastně celé krve, je tam velký rozdíl v efektivitě při krevní transfuzi, pokud nějaký je? Tak já, jak jsem říkal, já mám s plnou krví zkušenosti v rámci té autotransfuze a ten efekt je opravdu jako spíš okometrický, nevím, jak to bude patofyziologicky, samozřejmě asi taky, ale okometrický ta plná krev je super věc, jako ty pacienti na tom opravdu osvítají, ale jak jsem to říkal, je to toho pacienta krev, je teplá, je aktivovaná, vlastně všechny ty zahájecí faktory jsou aktivovaný a my mu to vrátíme zpátky do těla, čí ten efekt je, ale těch autotransfuzí osobně jsem podal já to přesně nechci dělat, ale na 18, takže jako s pohledem na několik set politrátů ošetřených je to malá zkušenost, nevím, že co jste byli v misích, tak jistě s tím máte větší zkušenost, nevím, no, takový to malý. Probíháte, jestli všechno nebude na vaší půdě nějaká prospektivní studie s využitím exacilu přednostnější péči? Nevím o ní teda, že by na tomhle tom byla. Já vím, že Ondra Franěk na diskuzní fóru vybízel, aby se taková studie uskutečnila v podmínkách fungujícího trauma systému a jak říkám, no, já v tom nevidím zrovna benefit. Tak, čas nám se trošičku tlačí, takže poslední otázka. Někteří lékaři říkají, že plazma dělá také hemodiluci, méně než roztoky. Co je na to? Vlastně těžko, ne? Že tam složku krve do těla, tak nemůže dělat diluci. Jestli je tím myslím, jako, že na základě toho, když podám jenom plazmu, že potom je nižší hladina hemoglobinu, no to je logický, protože dodám určitý objem a nedodám k tomu materiál, jako, jo? Ale nemá to moc patofyziologický důsledek. Otázky jsme vyčerpali, prostor pro vaši taky, takže já musím děkuji. Ještě jednou.